No to je hodné i na Čárlíku. Ten je šikulka, víč. Dobrý den, přátelé. Je 18. července 2023. A dneska skutečně jenom na kratoučko. Než si půjdu zalehnout po dalším nočním turnusu, tak když už se mě tam teďka objevil, já nevím, asi 6. nebo 7. dotaz. Já jsem loni skrz to taky točil video, ale tak prostě chápu, že někdo se prostě koukne na mě teďkon a nechce se někde hrabet někde ve starých videích. Tak tam prostě zazněly dotazy, jak svýho Čárlíka jsem naučil, aby mě nechodil venčit palmám. Jo, tak je to asi trošičku to bude podmíněný tím, že prostě víceméně já, když ty palmy na zimu pakuju, jo, tak potom já tady kolem těch palem, vlastně na těch 5 měsíců, jo, třeba tady kolem té Jubeji, nebo kolem Trachycarpusu Fortunei, prostě mám buď kus pletiva, nebo takový klacky. Je tam i elektrika, prostě jde tam kabel, že jo, takže on k tomu nemůže. Jo, takže on vlastně přes těch 5 měsíců se dá říct, že na to jako by i trošičku zapomene, jo. Takže to si myslím, že třeba trochu na to má nějaký vliv, jo, že potom toho letního půl roku si toho nevšimá. Ale co jsem používal v loni a co jsem ještě objevil od letoška, něco novýho. Tady to mám, tady ten odpuzovač psů, ten Atak, jo, to je vlastně rozprašovač. Jo, je to nějaký eukalyptus, takže je to naprosto přírodní, takže to můžete nastříkat na kmen a není s tím vůbec žádný problém, jako jo, že by to tej palmě mohlo nějakým způsobem zaškodit. A od letoška jsem objevil vlastně, to je od stejné firmy, to ještě v loni nenabízeli. Jo, je v tom takový granulát. Jo, vidíte, je to taky stejná firma, odpuzovač psů. A tak jo, a je to granulát, jo, není to rozprašovač. Jo, a ten granulát prostě vlastně nasypu kolem vlastně té palmy a ono vlastně i když prší, tak ten granulát se vlastně pomalu rozpouští a potom vlastně tu vůni toho eukalyptu jako ještě jakoby zvýrazní, jo. Když dáte tenhle ten rozprašovač, tak ten vlastně dežo smije, ale prostě ten granulát, ten tam nějakou dobu ostává prostě, jo. Tady ho mám taky třeba kolem těch trachycharpusů nasypaný, to jsou takový malinký zrníčka a vidíte, že on ani po tom dešti vlastně on se nestratí, jo? On tam vlastně ostává a pomalu se rozpouští a je vlastně ta vůně toho eukalyptu je prostě výraznější pro toho psa, jo? Takže to prostě tyhle ty dvě věci jako, a jako nemůžu říct, že by mě k tomu skutečně chodil, jako, jo? Že si myslím, že prostě jedno s druhým, jakže těch 5 měsíců je to prostě kolem dokola zahrazený a toho dalšího půl roku nebo 7 měsíců, že používám tohleto, tak si myslím, že asi ho to nechává, jak se říká, chladným, jako jo. Jo, tak to by bylo jenom takhle, abych odpověděl na ty dotazy. Tady jinak teda musím opravdu vám ještě ukázat tu filiféru, to mě taky tam někdo psal, odkud teda ta filiféra je koupená, jako jo, protože to teda je úplně neuvěřitelný, kolik ona mě dala už listů, co mě jí teda vlastně kluci z Příbíz poslali, jako jo. Ale jak je prostě úplně nádherně zdravá prostě, jo. To nemá nikde kousek žlutýho listu, nistra. Dává mi teda furt, vidíte, jako velikánskou misku, jo, že normálně teďka, když byly ty vedra, tak prostě dostávala třeba 3 misky denně a prostě vypije to. A vidíte prostě teda to, ty listy jsou jak zrcadlo a prostě jak jsou bohatý, jako jo. Neuvěřitelný úplně, jako. Nádherná ta filiféra, jako. Jo, jinak je možnost ještě při bicích takovou koupit, mají tam kluci, jo. Jinak Tomáši, až pojedeš teďka na tu Jižní Moravu o víkendu, tak budeš se stavovat tu kluku, tak určitě ho mě pozdravuj, hele, jo. Nezapomeň, kámo. Jo, a tady ještě, přátelé, chci ukázat teda Trachycarpus wagnerianus, protože teda, jak letos dělám ten test, Trachycarpus wagnerianus versus Trachycarpus fortunei, takže vidíte, že jsme tady, jo, Trachycarpus wagnerianus na 7. listu. Nevím, jestli bude dobře vidět, snad jo. Jo, takže Trachycarpus wagnerianus na 7. listu a Trachycarpus fortunei jsme na 6. listu. Jo, takže vlastně Trachycarpus fortunei už je teď o 1 list pospátku. Takže skutečně, jak se člověk dočet někde v té Wikipedii, co jsem vždycky studoval, tak není to pravda, že by byl ten wagnerianus pomalejší. Rozhodně ne, možná když je třeba malej, nevím, ale když už je v takovýhle nějakým vzrůstu, jako, tak skutečně pomalejší není, jako jo.
O jeden, když jsme napřed, jako jo. A to už jako ten Fortuny určitě nedožene. Jo, teďka, jak tady teda zapršelo, tak úplně ty listy, jak se rozepíne u těch trachíků, no to je nádhera, jako jo. Ta juba taky, jako normálně, ta se rozevírá teďka před očima, jo. Chamereus humilis, juba chilensis, trachyharpus fortune, jako. No pecka, jako jo. Teď to všechno jede. Rapidum film Hystrix taky, jako jo. Prostě z něj mám hroznou radost, protože co mě ho Libor poslal, tak vlastně tenhle ten list malinko začal ze spod koukat, jen takový jazyček. A normálně už se nádherně roztahuje a kouká mu vlastně tady nová špice. Jo, takže vlastně jako je vidět, že koření pěkně a že v té zemi začíná krásně růst, jako jo. Takže super, jako jo. Takže přátelé, to bylo jen takhle na kraťoučko. Ohledně těch našich pejsků, našich domácích mazlíčků a jo, nechá se to běžně koupit někde na internetu prostě, jo. Můžete na to mrknout, vám to ještě jednou na to otočím, jo. Dělá to někde Opava. Je to odpuzovač psu a tak. Je to i granulát, jo, anebo prostě rozprasovač a krásná vůně eukalyptu, jako jo. A ono jim je to asi trošičku jako odpuzuje, jako jo. Tak jo, přátelé, to by bylo jenom takhle nakrátko. Ještě jednou díky za všechny videa z dovolené. Zase jsem jich dostal kupu, jo. Děkuju za fotky, jako jste moc hodný a dávejte ty palmy do zahrad, jo. Takže tímto zdravím všechny palmiáře, zdravím všechny palmiářky, zdravím všechny milovníky exotických rostlin a zatím ahoj! A dávejte ty palmy do těch zahrad, nezdávejte to, čau! Je to pecka, přátelé, mít palmy ve vlastní zahradě, ahoj!